Po loňském úspěchu připravuje Kraj Vysočina další týden sportu zdarma pod názvem Vysočina v pohybu. Akce, v rámci níž bude moci veřejnost bezplatně využít vnitřní sportoviště na území regionu, odstartuje v pondělí 17. dubna. V první fázi v období do konce února otevře Kraj Vysočina registraci vnitřních sportovišť, jejichž majitelé a provozovatelé mají chuť se do projektu zapojit. A více nám už teď ve vysílání televize i Vysočina řekne hejtman Vysočiny Vítězslav Šrek. Dobrý den. Dobrý den všem na Vysočině. První otázka: do kampaně Vysočina v pohybu mohou se tedy nejprve přihlásit provozovatelé sportovišť. Jakým způsobem mají postupovat, pokud se rozhodnou, že se připojí? Jsou zprovozněny webové stránky vysočinavpohybu.cz. Na těch je potřeba se zaregistrovat ze strany těch provozovatelů nebo majitelů sportovišť a té sportovní infrastruktury. To znamená, oni se tam ve velmi jednoduchém formuláři zaregistrují a potom bude následovat nějaký proces smlouvy, který tady budou administrovat naši kolegové z odboru. Samozřejmě je tam potřeba uvést, jakou nabídku vlastně ti provozovatelé chtějí do té registrace dát, a potom už vlastně budeme nabízet ty jednotlivé sportovní aktivity jednak prostřednictvím naší, to znamená, my tomu budeme poskytovat mediální podporu, a pak samozřejmě ta sportoviště samotná mohou nabízet to, co vlastně pro veřejnost připravili, a ten samotný týden, kdy veřejnost bude moci zdarma sportovat a využít té nabídky, tak bude probíhat od 17. do 23. dubna. Druhým článkem celé kampaně, jak už jste sám řekl, jsou samotní sportovci, tak pojďme prozradit, kdo si na konci dubna může zasportovat a jak na to. Sportovat mohou úplně všichni. Přiznám se, že v tom loňském ročníku jsme si vyzkoušeli, jak to funguje. Přemýšleli jsme o tom, jestli to má být nabídka především pro děti nebo pro třeba starší lidi, naopak blížící se seniorskému věku nebo seniorům. Nakonec jsme se rozhodli, že tu nabídku necháme opravdu otevřenou. To znamená, je to nabídka sportování a volného pohybu pro všechny. Dokonce se nám velmi osvědčilo, že chodí sportovat i celé rodiny, což považujeme za úplně nejlepší zprávu. Takže opravdu všichni ti, kteří mají chuť, tak se jenom podívají buď to právě na tu webovou stránku Vysočina v pohybu, nebo se podívají tam, kam třeba standardně chodí, a nebo tam, kam nechodí, tak na webu, vlastně na tom našem webu zjistí, co jim kdo v okolí nabízí, a mohou se tam přijít podívat a zasportovat si. Není potřeba se pro ty účastníky některak registrovat speciálně, bude to skutečně volný vstup. Jedno riziko tam samozřejmě je, že se někde může nakupit větší množství lidí, ale já doufám, že se to nějak rovnoměrně rozvrství mezi ty nabídky. Jedná se o pokračování akce, kterou jste chtěli přilákat lidi ke sportu po covidové pandemii. Jaké byly výsledky první kampaně, první akce Vysočina v pohybu? Nás ty výsledky docela mile překvapily, protože jsme ve finále zaregistrovali 10 000 účastníků, což za Vysočinu není úplně malé číslo, a stejně tak jsme zaregistrovali i určitý pozitivní jaksi zájem ze strany těch provozovatelů a poskytovatelů, kterých bylo 50. A my očekáváme na základě té zpětné vazby, že i v letošním roce by jednak mohlo přijít víc lidí sportovat a mohlo by být i víc těch nabídek ze strany právě těch sportovišť. Pojďme ještě jednou na závěr připomenout, kde najdou provozovatelé a také samotní sportovci více informací, jak registrovat sportoviště a jak si následně přijít zasportovat. Webová stránka vysočinavpohybu.cz, to je úplně to hlavní. Tam stačí se provozovateli zaregistrovat, vyplnit jednoduchý registrační formulář. Samotný týden sportu zdarma bude od 17. do 23. dubna a určitě tomu bude věnována mediální podpora, to znamená, my budeme určitě ty informace dál poskytovat na sociálních sítích, v krajských novinách, a myslím si, že i ti samotní provozovatelé se budou chtít snažit nabídnout veřejnosti to, že se do toho týdne zdarma sportu zapojí. To znamená, určitě je potřeba sledovat různé webové stránky a sítě. Tolik informace od Vítězslava Šreka, hejtmana Vysočiny, k akci Vysočina v pohybu. Pane hejtmane, díky, že jste se s námi spojil, a přeji příjemný zbytek dne. Já také děkuji za pozvání, za možnost nabídnout našim obyvatelům, aby se opravdu rozpohybovali, rozhýbali a aby toho využili. Mějte se pěkně, hezký den.